Já mám ty struny dlouho, děláme to ještě jinak. Tak já vám ještě chvilku budu něco povídat. To máte radost, co? Já si to zabiju tady. Jo, omlouvám se, že jsme přijeli poněkud později. To je věc, která se nám vlastně letos stala teprve po druhý. Taky máme druhý koncert letos teda. Honza se směje, i když padá kýbl ze schodu, jo. Ale já vám řeknu, kvůli čemu jsme přijeli pozdějc. On včera odešel na jedno pivo a já jsem byl doma hodnej, já jsem smažil řízky, že? A vrátil se vlastně až... Už jsi byl doma vůbec od té doby? Jo, ano, stavil se doma pro auto a jeli jsme sem, no, tak... Hele, ono to nějak, člověče, já ty struny asi opravdu musel vyměnit. No teď to bude dobrý. Zas tam dám ten kapodestr. A ono to zase bude třeba taky dobrý. Donáte, měl si pravdu, ten mikrofon je dobrý. Dobrý je? Ten je dobrý, ale... Není dobrý? To jo, je. Aha, okay, jo. To by se líbilo rýmskýmu. On rád do toho šeptá přece. Jo, a on jeden, kdo by vám řekl, ahoj. Speak.